Ahoj, myslím, že za svých 23 let jsem se naučila pár věcí, které je důležité se denně připomínat pro spokojnější a šťastnější život, alespoň pro mě. A to jsou následující. Největší lásku dávejte sami sobě, protože je třeba si uvědomit, že sami se sebou budete navždy. Starejte se o své mentální, ale i fyzické zdraví, to za vás nikdo jiný neudělá. Vždy dokážete kontrolovat jen své vlastní chování. To, jak reaguje okolí, neovlivníte, ať už uděláte cokoliv. Neberte nic jako samozřejmost a snažte se najít radost i v těch nejmenších věcech, jako je třeba ranní káva nebo krásné počasí. Foťte, točte, pište si deník, uchovávejte si všechny vzpomínky a pocity, nikdo vám je nevezme. Neranděte jen pro zábavu, automaticky vám klesnou očekávání a vaše hodnota je daleko vyšší. Zkoušejte neustále nové věci, jen tak najdete sami sebe. Nezapomínejte na své prarodiče. Dávejte pozor na to, co tolerujete. Učíte tak lidi, jak s vámi zacházet. Můžou vám chybět, ale nezapomeňte na to, proč už nejsou ve vašem životě. Nikdy to nejste vy proti sobě, ale vy dva proti problému. Komunikace je klíčová. Seznamujte se, poznávejte cizí lidi, rozšiřte si svoji bublinu. Pokud si nejste jistí, na čem u někoho jste, nechte to být. Kdyby měl zájem, věděli byste to a nepochybovali. Zdraví je na prvním místě. No a je toho daleko víc, ale zmíněné body ze mě dělají lepšího a šťastnějšího člověka. Jsem zvědavá, jakou životní lekci si pro mě připravil další rok mého života, ale teď už se pojďme podívat na zbytek videa. Za pár minut mám narozeniny. Já si vždycky říkám, jak mi na tom hrozně jako nezáleží a že mi to je jedno, že to je jenom prostě jeden den v roce. Ale takové ty hodiny před těma narozeninama vlastně strašně prožívám a spíš si jako rekapituluju, co se ten minulý rok stalo. Vím, že loni jsem říkala, že ten předchozí rok mi změnil život a to stejný můžu říct i o tom minulém roce. Mně přijde, že nic není stejný, ale vlastně jakoby je, protože me and my ice latte, to je prostě na pořád. Všechno se mění. Vy se neměníte, ale všechno kolem vás se mění. A tím, jak se všechno kolem vás mění, tak vy se tomu musíte přizpůsobit a tím pádem se mění i vaše myšlenky a názory. A to, jak jsem uvažovala loni, bylo úplně jiný, než jak uvažuju teď. Zase jsem zjistila, že víc věcí nevím, že víc věcí neznám. Za tenhle rok jsem poznala strašně moc skvělých lidí. Zažila jsem spoustu zážitků, nabrala spoustu zkušeností a to, co se momentálně děje ve světě, je strašný. Už je to třetí rok. Slavím svoje narozeniny v neklidu a ve strachu. Moje jediné přání na tyhle narozeniny je, ať ty příští narozeniny jsou už v klidu a v nějakém jako míru a ve zdraví. Tím jsem takhle chtěla uvést tenhle vlog. Za chvilinku je půlnoc. Půlnoc. Pátek 4. března. Je mi 23. Nechci. Venku sněží. Je 4. března a venku je nasněženo. Mě to fakt nechápu, koukejte. Pane bože, proč to je? Co to je? Nesněžilo třeba 2 měsíce už. Proč je venku sníh? Včera bylo jaro, proč? A stihla jsem na svoje narozeniny 11.11. Něco si přejme všichni. Jinak včera jsem dostala tady tuhle tu kytičku od Tezenesu vlastně. A já každý rok dostávám vždycky od babičky přání. Už vlastně celý svůj život dostávám vždycky papírová přání od babičky k narozeninám. Ve kterém je Aninko, ať je tvůj život jako ty, krásný, milý, přátelský, všechno nejlepší k narozeninám ti přeje babička a dědečka. Jako babi, mám tě ráda. Víte, že já vždycky na narozeniny mám nějaký jako cheat day obrovský a všechno jako hrozně jím a předspávám se. Letos to tak úplně nechci, protože mi je z toho potom celý jen špatně. Bolí mě břicho, mám křečet. Takže dneska budu normálně jít. Začínám s kávou a večer si zajdem na večeři s Kubou na nějakou dobrou. Zítra mě ještě čeká oběd a večeře s rodičem. Tohle byla fakt nejlepší investice, kterou jsem v karanténě mohla pořídit. Možná taky nejhorší závislost. A musím si dodělat tady tenhle ten prstík, se mi odloupil nehet. Už to spravuju. A mám kafe. Takže, co si dávám na snídani? ...50 gramů vloček. Dochucuju to kapkama, kokosem, peanut butter. A dávám si jich tam docela dost teda. Ještě jsem si měla dát 3 vajíčka na snídani, ale dneska mi je nějak těžko, takže nemám vůbec hlad. Ale vyrážím teď cvičit, tak vám ukážu dnešní trénink a uvidíte, jak vždycky v pátek umírám s povolem a další den nemůžu vstát. 4. března a venku je takhle, ne mě, je to je hrozné.
Místo toho, aby jsme hned šli cvičit, tak tady nám dal Pavel psychologickou poradnu. My tady máme takový stoleček a tady u toho stolečku na ústí stromovka se vždycky budeme scházet a budu se tady scházet ti smutný a já budu z toho léčit. Dnes teď byla u doktorky a řekla mi, že se moc stresuju. Tak jsem to řekla Pavlovi a Pavel říkal ne a hned mi tady dal takové kázání. Přesně tak, zbytečně hysterka úplně. Řeší, co nemá, řeší. No, ale víte, co mi pomáhá cvičení od toho? To já vždycky vypnu a to vám říkám už 2 roky, že prostě vždycky vypnu. No takže dobré, jdem cvičit. Let's go. Co dneska budeme? Dneska celé tělo, jako vždy. Ok, let's go. Začínáme tady na tomhle stroji a máme začínat dělat dřepy. To je jenom na rozcvičku, jo, abyste neřekli, že na tom se dělají dřepy, pak by mě vzali licenci, ty. Jo, je potřeba, to bude mít víc sledování. To je část lidského těla, tak jak vám ukazuju loket, tak vám ukazuju zadek. No, tam si chytnu. Sama děkuju za hezký záběr. Pavle, děkuju také za hezký záběr. Anička chce hezký záběr. Au, 12. Vždycky mám nějaký stroj úplně nejmíň ráda z toho tréninku. A to je on, tady na lítka. Máme to na 40, no, tak to je jasné, že umírám. Zapomněla, že točím vlog. Oni tady touhle s tou dobou jsem prostě byla zavřená doma, že jo, protože byla korona, nesměla jsme nikam a dneska jdu na večeři, jdu na koncert, potom jdeme na drink. Šťastná, že teď je to v rámci možností v Česku normální, ale furt ty myšlenky prostě toho, co se děje ve světě. Mám v sobě strašný blok, jako něco jako dělat, užívat si svůj život, i když k tomu všemu jsem se spálila, prosím vás, žehličkou tady na prsu. A jako docela dost, takže to vyprovokovalo ten break, protože zase prostě terapie bolestí, že prostě to strašně zabolelo a já úplně teď to všechno na mě padlo a já jdu se malovat. Udělala jsem se teď, namalila jsem si vlasy. Tyjo, dneska se dávám po dlouhé době jako heavy makeup. No, to jsem možná přehnala. To je úplně jiný odstín třeba. Proč já si tu nezapnu ty světílka? Hned to má lepší vibe to video, že? Naposledy jsem takhle těžký makeup měla na Clash of the Stars. Bych se asi mohla vypnout, já se vám ohlásím, až budu namalovaná. Tohle je děs. Narozeniny, juj! A dívej, co mám. A jo, ty to zase máš já sebou. Já jsem si udělal live, že jsem si to vždycky připnul na krku. Zase, kdybyste neviděli, co to je, tak to jsou takové ty, prosím vás, ty fotečky, jak na ně hezky fotíme. Když ptáte, co to je, tak to je z takového toho kodakového foťáčku, ale tohle to je Fujifilm, tuším. A teď jsme šli na narozeninovou večeři a já si dávám vepřovou paniku. A Kubaže, proč jsme nešli do Mekáče, že to je slavnostní, což je fakt, já si Mekáč dávám velmi výjimečně. A většinou při nějaké příležitosti. Za odměnu, ale tím, jak teď docela pravidelně jim, tak vůbec nemám takovou tu žrací náladu, takže vlastně jdu na normální jídlo, ale do hezké restaurace. No, řekni svoji tradici, velice cheesecake komo. Jo, já každý rok, ale to oni ví, že si každý rok dávám cheesecake, ale to... Grilovaná zelenina, vepřová panenka a Kubí má ty hovězí líčka, které jsou prej jako tady úplně vyhlášen. Kuba, můj řidič, tak si hrozně těším na to, že nemusím řídit. Stresovat se, protože dneska už jsem se stresovala dost. Dneska jsi DJ, tak tam něco pořádně. No a ještě ke všemu jsem DJ a my jeden teď na koncert Praha, Vídeň, baby, jestli mám čas, tak asi vím, co si pustíme. Na svých narostkách a poslouchám písničku Lízátko. Okay. Co?
daně pokrek.